Zdravím, bude to taky krátký video. Dneska v čekárně, jak si můžete všimnout, bebíčko na očním. Docela to bolí, abych byla upřímná. A to vydržím hodně a už tam jsem docela šílela, protože se mi tam pan doktor šťoural několikrát. Ještě to rozkapal, že jo, tu zornici, takže prostě větší psycho. Mohla bych dělat čerta. Ale ne, abych se vrátila k věci, tak... Jak jsem čekala v té čekárně, tak mi tam přesně přišlo téma. Já jsem měla celou dobu zavřený oči, takový zvláštní pocit, já, která přesně štír potřebuje, že ho vidět. Kontrolovat to kolem sebe. Ale v těch zavřených očích, když jsem seděla vedle staré babičky, která měla taky rozkapáno, tak jsme tam tak obě čekali. Mi tam najelo přesně to téma čekání. V té čekárně, tam jsem čekala přesně na to, aby se mi tam pošťoural pan doktor v tom oku, ale v tom životě. Určitě někteří, kteří mě sledujou, zažili anebo jsou v pozici čekatele. I já jsem absolvovala takový období na jedné nejmenované cestě v pozici čekání. A důležitá věc je si uvědomit, že budu teď mluvit o vztazích. Obzvlášť my ženy máme takovou tendenci vytvořit si nějakou iluzi a vlastně bejt rádi za to, když se ten někdo jednou za čas ozve, jednou za půl roku, za rok třeba, a máme pocit, že vlastně máme vztah, jo? A to jsou přesně ty vztahy, nevztahy. Důležitá věc je si uvědomit, že my tady nejsme proto, aby jsme čekali. Ale je potřeba si uvědomit za prvé svoji hodnotu, uvědomit si, co vlastně chcem, jestli chcem někoho virtuálně, platonicky, nebo chceme opravdu muže, ženu, kteří budou vedle nás, kteří nepotřebují ten čas na přemýšlení, zda za to stojíte nebo nestojíte, nebo zda muži za to stojí nebo nestojí. Ale je to opravdu takovej docela, bych řekla, kolektivní téma. Obzvlášť lidí, co třeba jsou na té nejmenované cestě. Protože průser je, když vy v tom uvíznete, zacyklíte se, a vlastně ten život vám protejká mezi prstama. A ta podstatná věc, a právě i k tomu já jsem tenkrát došla, a pak se stala určitá věc, která mi potvrdila opravdu to, že to tak funguje. Ve chvíli, kdy my energeticky jsme na někoho navázaný, a je to opravdu o těch energiích, chci o energiích pak mluvit v budoucnu, na určité platformě, ale to ještě nebudu teď zmiňovat, že i když ten člověk s náma není ve fyzické realitě, ale my tam máme energeticky to navázání, jo? Že ho vlastně vnímáme jako toho partnera, i když s náma není, tak my si blokujeme místo pro někoho, kdo by s náma mohl být fakt v tom 3Dčku. Jako ten plnohodnotný partner, který ví a váží si toho někoho, koho má, a nemusíte na něj čekat. Takže krátké video, určitě ještě na tohle téma něco natočím, ale říkám, dneska mi to tam tak přišlo v té čekací době. Že je to neskutečná škoda a řeším to i s klientkama v terapii, kdy přesně, jak už si člověk sám tím prošel, já většinu, vlastně všechno, co sdílem, je to, co jsem se já prošla, k čemu jsem došla. A když to pak posloucháte, samozřejmě každý nebo ty duše, které si tím mají projít, si tím mají projít, ale když už to berete pak zpětně a posloucháte ty ženy, protože já mám většinou ženy na ty terapie, tak si říkáte, teď ty jo, jsou ženy, které řeší věk, ženy mají ještě děti. Že prostě čekají, ale když potom posloucháte, když pak povídají o těch partnerech v uvozovkách, tak to nejsou partneři, kteří jsou opravdu v té svý síle. Ty partneři, kteří jsou, jak to říct, nejsou těmi dětmi. A hlavně často to nejsou lidi, kteří opravdu by vás milovali. Ale my si tam vytvoříme svoji iluzi. My čekáme, jak říkám, korty srdcaři, ty mají nekonečnou čekací lhůtu, trpělivost a zároveň je tam průser přesně těch projekcí sebe sama do toho druhého. Ale ono stejně zhora, i vím ze své zkušenosti, vám pak začnou házet takový ty důkazy, už se prober, hele, tady jedna iluze padá, druhá, třetí, bolí to. Ale my tu bolest potřebujeme k tomu, abychom se konečně probrali. Obrazně řečeno nás profackujou, ale v tom dobrým. Abychom otevřeli ty oči, zrovna já mám teď problém docela ty oči otvírat. A tak no, takže říkám 4-4-4 bylo, krásný číslo. Se trošku klepu, říkám, dnešek byl náročný. Ještě dopoledne jsem byla s autem, kde jsem si pomáhala vyměňovat poloosu už s tím bokem, že se to stalo ráno. Nebudu zmiňovat, kdo to udělal, tato paní, čtyřnoha,
Od té doby, co jí mám, já, která nenavštěvuju doktory, už jsem dvakrát byla díky ní na pohotovosti očním, pokaždý někde jinde. Pan doktor, já zase ty srandičky. Pan doktor byl mladý, vážný, a pak když jsem tam začala házet zase ty svoje srandičky, tak se začal taky smát, a ne jak energii ovlivňujem i ty druhý. A on tam něco psal, že do budoucna, a já jsem do toho skočila, říkám, ano, do budoucna vrátím Miu. A to byla sranda, no. Jo, jo, je to paní Mia, no. Boxerka, říkám, ona v minulém životě musela být kočka, protože tak, jak používá packy, to jsem v životě u žádného psa nezažila, takže dneska jsem to koupila, no. Minule to bylo pravý oko, loni v listopadu, prosinci. Nech mi ty tkaničky, teď mi tady, já tady o ní mluvím, je to úplně jedno, nech to. Ona je prostě ve svém světě. Takže to bylo pravý oko, teď je to levý, takže říkám, aspoň dodržuje rovnováhu. Děkuju, Miuško. Takže tím bych zakončila dnešní video, vy se opatrujte a... Další věc, buďte rádi, že máte oči, protože ve chvíli já jsem s tím ještě řídila, protože Anne vždycky většinou to dopadne, takže jsem na to sama, takže všechno zvládám sama. A jsem se ptala sestřičky, když mi to rozkapávala, a říkám, ty vole, jako s tímhle řídit, tak dobrý, tak jako já řídím hodně, že jo. A sestřička, ať máte ještě jedno oko, říkám, tak v pohodě. Pak jsem si o tom četla, protože já byla v šoku, já jsem přišla do auta a najednou obrovská zornice, říkám, co to je, já s tím nemám praxi, že jo. No a tam psali, tak hlavně neřiďte a vemte si sluneční brejle, tak ani jedno nebylo, no. Ale přežila jsem, že jo. A tak. Takže krásný víkend, jo, víkend, ono je zítra pátek. Říkám, jaká mimo. No, krásný prodloužený víkend a víte jak, srdíčku, dušice, zdar. Pa, pa.